Zde máme kadibutku, kterou jsme nechali porůst po vínicema. 45 květů dneska je tam. Tohle ten je nádherně modrý. To je úplně fantastické. To je něco úžasného. Ta vysloveně nachová barva prostě. Plná. No. Tenhle, který, jo, to už jsou poupata připravený na zítra. Který šlahony už nemají se čeho chytit. No, to je kadibouda. No. Tady někde je. Kočička tady někam utekla. Jo, tamhle je. Kde je? Utekla. No, a už není vidět. No. No, takže kadibouda porostla po vínicema. Barušku, pojď se ukázat. Barušičku, hele, teďka, hele, tady. Baruško. To je naše Baruška. Tady je Baruška naše.